teď to bude častější, no ale tak snad se poštěstí. Tak dore, by som to už chcel čo najskôr. Já bych taky chtěl, no. Protože jsme už dost blízko od konca. Tak bychom mohli dát overku. Tak co teď teda? Jdeme cestovat někam musíme, nebo? Ne. Vyber nějakou úlohu najprv asi. A chceš nějakou vedlejší teda? Můžeme jít za náhlavnu pro ně. Počka, tady to je volitelná, tohle nemáme. Kde to myslím, je že můžeme jít na to. Jo, tady, story. To je na 20, kde to mám, kde to vidím? Ale je to zkrátka, na 20 minut, co jsem pozeral, takže to bychom mohli aj zandat, ale je to tři levely vyšší, tady 21. A chceš zkusit teda tu hlavní? Můžeme zkusit, je to na 20 minut, co jsem pozeral. Tak jo, no. Ta předposlená je na 15, takže... Kde pak jsme tady? To můžeme. No ty vole, tři levely jako od mise, no nevím. No tak to preranujeme, jako já. No tak ale když jsem tam dal ty vole cestovat, kurva. No, už jsem dal, už se teleportujeme. No, proč to nešlo kde? Já jsem byl těž v tom rychlém cestování. Jo, takhle. Dobrá. Tu je to tak na hovno dané. Nevadí. Ty ve, kde to zas bude ty vole? No do prdele, no tak. OK, takže musí... Počkat, tak to tady je, jo tady. Prejen dobrý, už si vzpomínám. Jo, to je táto mapa. Vzpomínám já tuto mapu. Já jsem zobral nějaké náboje. To jsem mal... Kdy tady jsme byli, ne? Už. No, tuto jsme byli. A tu se zase dostaneš tam. A kurva. Ty vole. Plána života, dobré, já trhám. Mrdá, jdeme speedrun. Nebo no, já jdu speedrun, ty tam můžeš levlit, kámo. No, já na to mrdám. Jo, ty jsi se mnou. No, já jsem za tebou, lebo mě level 19 dal na 12 života. Vole. Sorry. Dobrý, v pohodě. Počkat, já potřebuji novou bouchačku, ty vole, protože tohle je bohovně, ty vole. Ona má sice jako dobrý damage, ale má jenom jeden náboj, ta brokovnice. Dobrý, tak jo, díky, asi... kámo. Kurva, piť! Hele, sorry, já to zkusím přesprintovat. Prebehni to. Já se zdám, aby si mohl teleportovat. Teleportuj na. Nevím, jestli úplně teleport. Prostě tady něco. Ok, prostě, co se zdálo, kdyby tam byl teleport. Že to je na hovno, keď ti názvemí, že tě to neteleportne. Prdele, ty piť! Tak já tam nedoběhnem, sorry. V pohodě. Na začátku. Prčit, ještě se to sekne mohlo. No tak, ale si... Mrdeť! Ty vole! Dobrý. Nice. Ale poběž. Já to nevím, jak dlouho to udržím. Jdem, ale mi zase ubrali životy na 245. Jdem. A ti granáty vyjebanec, ty vole. Dobrý, že jsem se naučil mířit až tyhle tři levely před koncem. Kurva, kam máme jít? Do toho tunelu, nebo ten... Jo, tady musíme asi... No, počkat. Já nevím, já jsem tam není ani. A přes tunel... Ty vole, já kur... Jsi, ty vole. No tady, do piči. Už jsem pri tebe, kud. Dobrý, já ho sejmu, snad. Dobrý. Jo, jsem tu. Paráda. Ale asi bude potřeba trošku... Trošku si tady s těma tuto poradit. Tuto hitni tohto. Mám. Dobre, mám. Já jsem tě ho nahitoval, ale to si bylo dole, tak... Jo. Jasné, nezabije ten oheň. Akorát jsem ho zabil a mě zabil ten oheň. Dobrý. Co to bylo? Hele, granáty. Beru, počkat. Nevadí. Aha, tam je volaký zmr. Dobrý, toho si tady... Prohlížím ty vole granáty na zemi a chcípu. Skvělý ty vole. Ještě jsem teraz začal hrát do Wolfensteina. Jdem dobře so zbraněmi. No já úplně ne, ty vole, mě to... Já teďko hraju Commandos a... Díky. Zase tady ten píčus vole neviditelný. Jo, to jednou jsem zabil neviditelný. Ale když mu pereš jít jinak, tak už je viditelný něco. Mhm.
nevěděl. Ty vole. Tak, dobré. Ale mám tě, mám tě. Zkusím teda nejdřív a znovu ten trošku nahitovat. Dobré. Dobrý. Za námi jsou dva, jo? A co tam máme? Podobně, co tady ty vole. Jako přežít tuhle vlnu, nebo? Asi, alebo... Jo, počkat, ne, toto máme. Tam je nějaký access. Jo. Ale asi... Hele, tak asi jo. Ty to dal něco? Ok, tak můžeme... Jo, ne, to zodvihneme ještě. Dobrý, já sejmu. A to zvládneš? Ty vole, ten... Jo, teď... Aha, tak dík. Jo, já jsem ti ho zabil. Já jsem ti ho chcel najít to a dělal zabil. No, protože já jsem trefil asi 17krát mimo. Dobrý, tak to asi chtělo nějaký čas jenom. Co tady? Hej, teleport. Tak. No ty vole. Keď tak budeme moc chcípat, tak to prostě preranujeme o toho. Já si myslím, že stejně ty další mise, jako pokud by se tato dokončila, tak tu další no, si myslím, další že, na 24. Že asi další nedáme, takže tam stejně budeme muset nějaký vedlejší dát. No, ta předposledná na 24 a posledná na 26. Takže asi rozhodně budeme muset dát. No, ty věce, tohle to za... No prdela, a tu je za mňou. Ježe čo ma to píze. Vyberám mu vůbec něčo. Pojď si je potom... Oha, ty nemůžeš. Do prdele! Já můžem, já jsem... Ty vole, on je tady ještě na tvý mrdanec. No on, to je přesně tento aj zozadu do mňa išiel. Ježe čo ma to hýře do lidí. Nějaký vole... Asasinský. Dobrý, mám. Ty vole, to není možný, vole, tady fakt jako, ty vole fakt jako jsou silný, ty vole. Tohle nebylo možná dobrý, nebyl dobrý nápad, ty vole, jít na hlavní misi, od 3 levely. Od 3 levely vejš. Takže to byl Ezio, ten asasin? Jo. Vole. Ale jako ono to pojde. To tu se nalelíme skôr, keď to je vyšší level. Ej! Já nemůžu, já jsem mrtvej, ty vole. Jestli teda... Je zase náboj. Ty vole, to není možný, chcípni! Hej, on zmizí, vole. Do psí! Je zase náboj. Ty vole, taký kousek mu scházel. Nedošli náboje a chýbal mu těž kusok. A to dáme. Když doplním náboje. My jsme zase... Ne, jsme na začátku? Ne. My jsme byli na začátku. Ty kudy zase mám... Jo, tady. Píči. Jo, tu za mnou. A, tuto je to, co jsi nahitoval, to jsem zabil. Dobrý, tady je ještě jeden. Tuto je ten můj nahitovaný zmrt. Dobrý, ten je těž mrtvý. Dobrý. Tu jsou všetci mrtví. Tak jo, takže jdeme... Ty vole, proč nesprintuje? Do prdele, další. Ty vole, to je kokot. Co to máš na hlavě? Nějaký břed, ty vole? Ten beďar by chtěl vymáčknout, kámo. A počkat, on? Aha, parkuj se. Počkat, já můžu snajperku, jestli mám teda. Ty jsi hore, já jsem mu skočil dole. Ty vám asi nemám, ty vole, tu snajperku. Kurva, tak moment, sorry, já tady chvilku budu si hrát s inventářem. Jak to, že ty vole nemám? Mám ty vole, neser, já nevím, tuším si ho zahodil, ne? Ne, já jsem si akorát dal... Tak kde jste? Do prdele. Dobrý. Ono to jde, já zabijem jako na tři. Ty vole. Hej, tak ho trefím. Vole, kundo jedna. Dobré, hej, to jdi do prd... Level 22, ale brokovnice ho dávám. Brokovnice ty vole, já ho dám do hlavy, ty vole, a on mu neubere vůbec nic, ty vole, ta snajperka. Asi je příliš slabá, no. Já mám jako příliš daleko, nemůžu tě zabít brokovnice. Ty vole, to není možné, sorry, já jsem... tak to už nestihnu.
Nevadí. On tak prostě zdrhol daleko. Jdeme na to. Ten kokos tak zdrhol daleko a já jsem ho nemohl zabít, protože dop a já jsem na začátku. Tyva, tak tohle nedám, tyva. No tak. Jo, psi díry. Tam přesna... Aha, ty jsi padl, no tak musím jít za tebou rychlo. Ty vole, co to děláš? Tak nemal jsem kam dávat prachy, aspoň ztratím všetky. Ty Pode. Vole. Jaká, jsem tam. Ještě jednou? Ne, to je s tím. Dobrý, Sňa. mám ho. Jo, si to, super. Ty vole, tady ta zbraně úplně na hovno, vole. Toto je ten, čo mi zdrhlo ďaleko, chuj. Prostý. A konečně chcípl. Dobrý. To skuč... Až sa podvereš, prepadol z toho. Aha. Další Ezio. Další Ezio. Auditore, ty vole. Tak ale pojď, ku... No tak. Počkej, nechaj mi ho jedného. Nechaj. V pohodě. Dobre, ďakujem, že si mě pnal. Tak, dobrý, asi můžeme pokračovat. Tohle mám plné. Mám plné, potřebujem tento shield. Ještě fuck you. Dobrý, víš co, mrdám na to, jdu speedrun. Okej, okay, já jdem těž. Jestli to teda půjde. Pohodě, okay. Já jsem to preranoval. Jsem byl 4 level těž. Něco jsem zmáčkl, cycle, něco. Nevím, asi jsem tě tam nechal. Pro mě. Tak to sorry. Dobře, jsem tu. Počkat, já musím... Fajn. Dobrý. No, toto si pamětám. Když ty řekneš něco před něčím, že si pamatuješ a ještě ne, tak jako to bude asi velký průser. No tak tuto budu si preskakovat, to jsem cípl asi třikrát. Do prdele. Ty vole, ne to! Dobrý, co tady to? Máme to sejmout nebo ne? Já nevím, aby jsem to je sejmul, je to obrovská helikoptéra. Tak jo. Hej! Já jsem debil. Já jsem padl to vojdu. Čic. Ty ve tak jako kudy... A pohodě! Kudy mám jít? Mrdat vole, já jdu dolů. No nechod dole, já jsem tu dole a musím se ale někde zabít. Nevím teda... Kurva! Hej, kdo to? To toho nedám. No jdeš. Ještě je tu byl checkpoint, jak. Tak pojď ale. Jdem. Já to nestihnu. Aha. Ty už jsi dole? Já už jsem dole a asi budu za chvilku ještě níž, to znamená pod drnem. Dobří no, prdele. Tak jsem to ach jo, jsem pudnul někde tyhle. Ach jo, vole. Ale mám náboje. To je pozitivné. To je super. Ale když ten náboj ubere tyhle jako setinku života já mu, tomu... Já mu uberám polovicu. Tom brokovnicou. Jo, tady musím. Počkat, já jsem zase... Tak chcípni! Musím... Tak ty vole, aha, já musím nahoru. Jak to, že chce chcípnout, kurva, řek mu... Sorry? Jako hitujem. Trošku tisním po... A pojeb. Sorry? A milimetr života, milimetr. To jsem nestih. A neviděl jsem ho hitnout. Není o tom, on má milimetr života, já jsem ho nevěděl zabít. On má ale ten, štít ještě. Ale on ho už mám dole. Dole. A kam teda? Už mám dole. Co je za stůl? To prd! Ty vole, jdi do hajzlu! Nějakej saj dejte. Ty vole, tohle je napi... Hej vole, já chci... To je no. Já si mám, že jsem to vysrať. Tak jedem. A my máme jít teda dolů. Co to? Pod za mňou pojedeme speedrun. Jdeme. Tamhle seš, OK? Ne, 13 života, pak. Pak. Je do hajzlu! Tady bude nějaký zase do piči! To je čura! Hej ty vole, tak on po mně střed... No tak jdem za tebou. Ty vole, pojď ještě. Já létajúci dek... Ty vole! Kurva... Počkej. Hej, tady nikdo nejde! Tam za tebou. Dobře. Tam ten pošuk. Tady ten do pič, vole. Dobré, já jsem prežil. Dobrý nápad jít na level ty vole, na úkol o 3 levely veší. Jo, možná dáme jenom příběhový mise. To už dáme. No tak na ten finále bych ti neradil. OK.
neradil ani teď, ty vole. Jdu za tebou, nebo zkusím toho stihnout. To tady je. Bič. Ok, jebať. Nevadí, prběhni to za mňa. Tady. Na ten finále bych ti neradil, tam jsou dvě boss fighty, které jsou těžké aj na level 30. Kurva. Ty dveře se otvárou 300 hodin. 300 hodin, on umírá 300 hodin, ty vole. Tady ten pošuk. Čipni! Hej, čtyřikrát do hlavy, ty vole, ani hovno. No tá, kurva. Ty vole, já to dokázal. Já jsem to dokázal, no píči, a zase ty vole, to je v prdeli. Díky. Ne. 24. Já jsem tady ztracenej. Dobrý, musíme do prdele. No, já vidím. Oh. Tak kurva, jo, kámo, to je zase... Já to zvládnem, chod ďalej, chod ďalej. Já nemůžu dál. Bo, jo, tady, tady. No, to jsem si všiml. Kurva, kam jsem to... Do prdele. Do prdele! Je, je? Já nevím! On zmizel do kam prčic! Kam mám jít? Já nevím, ale on zmizel. Na tu lanovku, to je blbost, ne? No mi to vyhodili někam asi na nějakou posranou lanovku. Do piči! Tak neznašám, keď má milimetr života a zmizne mi před ksichtom. Já jsem se dostal asi někam, kam jsem úplně neměl. Ne, na začátku jsem mal 4000 penězí a teraz mám 2200. Ty vole, já jsem se probugoval do vesmíru. Vážně? No skvělý, ty vole. A že jsi dobrý? Asi, ale já ne, hej to... Dobrá jinak. Super. Si budeš koukat? A máš jíst? No super, spadl jsem do vesmíru a jsem mrtvej, ty vole. Mě to vyhodilo někam na nějakou lanovku, ta zajela úplně kam do prdele, pak jsem se probugoval a objevil jsem se ve vesmíru, ty vole, skvělý. Jo, už jsem tam, tam kde jsi asi bol. Tam tě to vyhodí lanovku. Jenom na nějakou, nebo na, tam tě to vyhodí, tam jako nemáš nic jiného. No ako můžeš skočit dole, já jsem skočil dole. Tyba, to mrdám tohleto. Tak já to zkusím prebehnout, věš. Ty vole! Já tě teleportím, keď tak. Jak? Vám. Skvělý, já tady nemám, tady ty vole, fight for your life, ty vole, a jako s kým mám fight for your my life, vole. Hey, sugar. I hear you're trying to shut down that laser. Yeah, that's the plan. Knock it off with the sugar. Super, enter central nevím, ty vole, já... ty vole. No, no, ty vole, 3 levely je to moc? Jak jsem na tom s levelama vůbec? Budu mít aspoň 19 za chvíli. Hovno, vole. A ty jsi tam někde, kde máš bejt? Ty vole, otevři to! Head to the station's reactor. Jack, I need you and your Vault Hunters at the Eye of Helios itself. Once everyone's in place, we should be able to shut the laser down and save the moon. God, you're hot on your technical. I know. Hey, ono to neubírá ani hovno, ty vole! Já jsem teďka si zase spadl do vesmíru. Piču. Říkám, tady tě to hodí, jo, tady možná, jo, a to jsem zase zpátky, vole, to je skvělý, ty vole, piči. Počkat, já něco zkusím, vole, tady tu vypíčenou, vole, mrtku, vole, dám do prdele. Počkat, jsi vypadl? To zjistím, jasný, vole. Aha. Do hajzlu. Sám to nezvládnu. Jo, prdele, vole. To není úplně dobrý. Tak jako, my jsme stejně nic moc neudělali, takže to asi jedno. Čekat, kolik tady zbírám. Tady tomu neuberu vůbec nic.
za to, je to skvělý, vole. Už tam byl, ty vole, Traverse. Dobrý, tak se vrátil, snad se vrátí. OK, pardon. V pohodě, já jsem si říkal, ty vole, že tě neslyším. Já jsem tím typu projektem, co to může být tak. A už jsem tam bol, to prdele, ale mě to vypadlo právě tady. Jo, tady musím, ty vole. Jo, psi! Nemusíš vnímat hlad jinak, já se připojím jak z toho. Tady asi o svůj život nezabojuju. Ale bude musí zase odznova, čo? Jo. Či asi ne? Ty vole. Ach jo, tohle nebude úplně. Já jsem opravdu tými dverami a mě to vypadlo. To je nepříjemný. To je asi nějaký proti speedrunovej crack, abys to neudělal takhle. Asi. Internet mi šel, ale spadl mi prostě s tým, že nejdu servery. Tady. Dopr... Můžeš otevřít ty dveře, ty... Díky, tak... A ty už tam jsi znova? Ještě ne. Dobrý. Ty vole, se na to sru, ale já jdu taky speedrunem. Okay, bez speedrun. Já jsem totiž minule nebo předtím šel špatně. Jo, už si to povím. Do prdele! No tak. Už jsem tam mal být? Mám tě, mám ho. Cípni pič! Ty vole, teď vole! Dobrý, a jdu do prdele. Aha, já jsem tu, dobré, fajn. Já musím dolů. Jsem při tebe. Do pič! Skvělý. Nemáš jít dole. Já jsem měl skočit do toho čtvrtce, že jo? No ano. Do píči. Jsi to přeskočil, ty vole, kam teď? Nevadí, já se tam zase dostanem a zapomínám, že mi to zase padne. Se musím vrátit? Jak se vrátím? Nevrátím, ty vole. Když možná tu bych mohl. Prosím, nechaj ma! Já ti asi nepomůžu, budu asi úplně v prdeli. Počkat, tamhle si můžu. Ani já si nepomůžem, protože tu je skurvená helikoptera. To hra nejde zabít. Počkat, tak. Protože má života. Tady, no tak. No tak. Tak, ty teď nevím jestli. Kde ten čtvereček, tamhle by. Ty ve, kam jsem. Toto bude zase tráfeně. Ty vole, kam mám teda teďko jít, nebo respektive kam... Je to prd, ty vole, já na ní čumím, ty vole! Jo, aha, ty jsi už tam dole? Já jsem se dostal někam, nevím kam, a nevím, jak se ho dostat tam, kam mám být. Nebo tam, kde mám být. Vládneš to, nebo chcípneš? Asi, ty vole, chcípnu, ale to si myslím, že nevadí. Jaká helikoptera? Jestli seš někde blízko, tak... PIČE! Jasno. Ale mám na teba tam počkat, že tam znova prešprintuješ, alebo... Ne, jestli, jako, jestli můžeš jít sám, tak běž sám, protože ty tohle to bude jako... Tohle to bude velký, dlouhý trápení. Zase na hodinu, 20 minut to nám musí, jo. Tyhle, to je... Vole, ne, nechaj ma! Nechaj ma! Zkusím za tebou doběhnout. No to je doběhneš, lebo já jsem padl ještě k tomu a to skurá na vodu. Ty vole! Netrefíš. Do prdele. Nebyl to dobrý nápad. Ale tady můžu doplnit životy! Nevím, jestli to funguje. Kurva, kam se... Já jsem zase blbě skočil. A teď neskákat hlavně, že jo? Jenom dolů. To je kokot, ty vole! A koho tady mám asi sejmout, ty vole? Já to jebu, ty vole. Můžu tady něco udělat, když boju? Nemůžu asi, viď? Nemůžeš. Ty. To je dobré, no. Keď tě uprostřed skákání a zabije. Ale jsem dole.
Já nevím, jestli mám... naděje, že můžeš někoho zabít. Ty vole. No, naděje, že někoho zabiju, byla nula. Možná záporná ještě, ty vole. Minus 20. Tak ale kurva. Tak zase jsem tam, kde jsem byl. Prosím. Pane, zabíjel se debilný. Tak. O do prdala s tím laserom. Já jsem tam. Super. Já vím, že to je super. Musím se trápit, doufám, že tam bude teleport. Yes. No to nespadlo. Já musím tady. Do prd! No tak pojď. Přímo do té díry. Nevím, jestli to... Kurva. Měl jsem do té díry. Do... Vše díry. No tam... Já jsem se dostal asi někam, kam jsem... Aha, jako... to na těba počkám, to jsou 20 jednotky. Já ale nevím, jestli jsem správně. Počkaj, já jdem za tebou. Já jsem spadl do toho. Ano, ano, dobře jsi šel. Teraz vidí, já tě vidím. No ty jsi šel. Sniperku. Jenže za mnou... Do... NEJ! Jenže já se tam teďko nedostanu! Nevadí. Ale breach last ledge. Tyve, co to je? Ty... Hej, můžeš ale máknout trošku. Hej, tyhle, ten běhá, tyhle, sprintuje do prdele! No tak, já jsem asi zase špatně, tyhle. Yes! Yes! Dobře! Kde jsi? Už letím za tebou, možná! Jestliže tam doletím, ne. Tak tyhle, to bude zázrak. Rovnající se příchodu, je, jsem tady! Jo, mám. Díky. Díky jinak za pomoc. Můžeme jít dále. Tyhle, už radši si tyhle se chci schovat pod stůl a jít do prdele. No, pojď si to radši save, no, bo to je save. Dobrá. Oh. Ty vole. 3000 coinů jsem na to vynul. Tyhle, co to? Co? Tak uděláš si srandu. Asi. Ty vole. Aha. Ale jsme tady sebe, to je pozitivum. Tyba tohle je na hovno. Ne. Ale víš co, seru na to, já potřebuji něco. Ty vole, jo, ty taky umíráš. Tak kurva, pojďte sem, ty vole srač! Jo, on tam hodí granát, ty vole, píčus, vole, vyjebanej. Mrtka, ty vole, zbabila, pojď sem! Ty vole. Hej, on stojí pod schodama a čeká, vole. Jo, mám to. Dobrý. A byl jsem dvoch? Ne. Jo, ale ty máš... Máš trénink, ty vole. Čekaj, já mordujem náskou teraz. Jsi zase blbě, ty vole, já musím na druhou stranu. Kurva. Já se do prdele, úhor! Potřebujeme, aby si chcípol, kurňa. Vydrž to? Ještě vydrž! Díky! Víš co, vole, zkusím tady, vole, mojí speciálku, vole, na srsi. Dej tam tu speciálku, Evken! Možná by to mohlo vydržet, nebo pomoct. No? Ty vole, co tam vymýšlí, oni se neperou mezi sebou? Jo. Já mám len klona. Ne, jedno, klon taky něco sejme. Ale kurva! Do prdele! Ne, můžeme střílet! Kde to je? Co to tady? Nesplý? Asi dobrý, vypadá to, že jsou mrtví, jdeme! Do pr... Pojďme radši, pojďme radši... Co to je za hnusáka, ty vole? Vidíš ho dobré asi? Ty vole, vidíš, já se to tam je? Je, kolik mu to bere? Ty vole, ono to bere úplný hovno, vole. Tak možná mám bouchačku na piču. Ty vole, já mu vezmu to. Tak to je BDS, tak to začuduješ. Co to ty... Hej, tak to nemůžu dát, ty vole, nikdy v životě. Dej nějaký pošuk, ty vole, který ho můžu sejmout, vole. No tak, ty vole, ale... On ještě aj horí, ještě ho aj dávám na mnou na silnějšou zbraňou.
Ty vole, to piči! Prostě mu nemíním ani v hovno. No to jsme nemali. Já myslím, že na celý tenhle level, nebo na celý tenhle úkol jsme neměli. Jsem vrával, že teda jsem... Čekaj, kde je ten BDS taky? Nevím, já si myslím, hele, já budu v pozadí. Musím nosím... Ne, 10 života. Ne, musíš pro mě jít, nemusíš pro mě jít, já to zvládnem. Nice. Ty vole, já mu beru, beru mu vůbec něco, ty vole. Jasně, že ne, vole, do píči. Čuráčku, zasranej, vole. Díky. Má za čo? Ty vole, tohle bude hodně blbý. Revivuj! Kolik má level, ty vole? Teď bych ho mohl dát. Ne! Dobrý. Teď zase já pomůžu tobě. Do píči! Krasně. Ale toho sejme, aspoň jeden z nás ho sejme. Sejmi ho! Nemůžem! Ty vole, to si... Čekaj, tu si, tu si, ne! Ty jsi mi chcípal prexichtom. Já jsem nechtěl, ty vole. Já vím. O milisekundu dlhšie a mal by som ťa. Ty vole, já nevím, jestli... Prosím ti, vole, no. Co to máš za bouchačku, ty píču, vole? Hej, on mě zase... No, tureta. No, to tam. Co to by... Do prdele. Tureta. Dobrá, je mrtva. Byl na tureta. Dobrý. Kde je ten BDS do prdele? Má polovicu života. Tady nahoře. Ne, to není on. Nahore? Čekat. Ne, to je jinej, to je jinej. Jaký? Záda. Jo. Shield má dole. Je dobrý. Dole. Super. Super. Tak jdeme asi, ne? Zkusit se dostat k tomu úkolu. Radšej. Tak. Je správně? Já nevím. Asi ne, ty vole. Možná... Musíš jít hore. Aha, tu jsi další, čekám na těba. Ty vlastně do piči. Čekám na těba. Jsi úplně... po těch schodoch debilných. Tam jsem byl a to mi... A pohem ty, za tebou. Tam... Za tebou. Jo, tamhle. Ježíš, do piči! Hej, ty vole, mě nedělají problém, ty vole, nepřátelé, mě dělá problém, ty vole, najít cestu, vole. No, to je někdy problém této hore. A už jdu za mnou, takže ji musím za... Aha, oni tu postavili turetu. Oni tu postavili turetu, šumini. Typni. Dobré, papá, tady je dole. Level 19 za chvíli. Vole, tak to máš kliku. Tebe koliko chyba? Ne, asi dva, nebo jeden a kousek, no. Skoro dva. Ty vole, co to má za píčovinu fialovou, vole, kde seš? To seš ty? Kde to tady ta vypíčená? Co mi já po někom skáče? Ty vole, do píči! Si mi prd! Ty vole! Je? Já nevím, ten Sirite, vole... Aha, já že potom skáčem, že ti tam to laguje, já to nechci. Ne, že to je nějaký dopíč. Mám tě. Díky. Oho. Ale to není možný, co on tam hází za stračky. Tak nič. Jsem ti ho nahýto. Jo? Čo, prdel. To... pojď po něm, aspoň... Ty vole, tam je, nebo vzadu jsou nějaký? Nejsou. Já to zabilo za sekundu. Ty tam nikdo není! A mě to zabilo za sekundu. Kurva, mě to taky zabije. To příště tyhle tak asi jako dalších 40 hodin nahrávacích bych dal asi vedlejší úkoly. Asi ano.
Takže asi takých 20 pár to bychom tomu mohli věnovat. Jinak to asi nedáme. Že tohle je takový jako hodně na sílu. Asi do 50. dílu bychom to mohli dopenovat a potom jít na finále. To by šlo. Co máme tady, ty vole? Jo, to musíš dolů zase. Musíš dole, no. Já to mrdám, já jdu, ty vole, ro. Ty vole, on to přeskočí, vole, kokot! Tak, no, ty ale to máš lepší, ty si... Chcipni. Mám ťa. Dobrý, já ho mám. Ty vole, kolik ty zbylo, ty píču? Dobrý, mám. Jsme tady. Duper! Tam nechoď tam. Ne? Ty vole, tohle bude... No, mám ťa, doufám, že mě zabiju popri tom. Fajn. Kipni. Dobrý. Prdele. Tohle je dobrý. Asi... To prd... On se postaví před něj, píčus! To prdele, ty vole! Ne! Prostě toto nejde. Jinak taká kentová otázka, koliko máš penězí? Já asi 1500. Ne, teďko 1400 už, protože mi 100 ubrali za to, že jsem... Já 1900 a mám som 4000. A tak jsem nemal kam dát, jinak tam si bot. Já tam mám bot? Nemám. To je jedno. Ještě nemáš bylo 19. Čekaj. Možná mi to pomůže. Možná nás to vykoupí. Tak jdeme. Vesnice Shawshank, to prtele. Tyvo, tohle není dobrý. Tureta. Dobrá práce. Ještě to prežila. Dobré, Tureta je dole. Ó, to jsou aké... Okej, ty ještě prvé nejsou prvé 20 dole. Dobrá práce. Pokračujeme. Kniha života. Jo, pokračujeme. Duper! Hej, kokot, ty vole. Tam vlítnu on. Je to nejde... Ty vole. Kde si za mě robíš prdel? My jsme to celý čas na nobišli. Rečo, to nemohlo vypustit skôr. You'll have to destroy the plasma emitters. Find them and break them. Whoa, did I hear you right? Blow a hole in the station. Ty vole, můžete kvůli držet hůbu a přestat kecat, ty vole. A jak se, říct mi, jak se tam dostat, ty vole. Zase tady nějaký vymrdaný, ty vole, helikoptéry, vole, do píči. Ne. Tu z helikoptéra, já na těba mrdám, já to len prohranujem. Já ne, já ji už dostávám. Celou ubírám. Kde seš? Ty vole! Já jsem tu. No tak. Ještě kousek. Ty vole, poslední. Mami! Challenge complete. Badass rank. Super. Kam mám jí teda? Skáču! To nebyl dobrý nápad. Do prdele. Asi tě nezachráním, kámo. No zase se podívám do vesmíru. Kdo to může říct, že byl ve vesmíru dvakrát? Ješ! Ty jsi to dal? Na poslední milimetr. Vole. No, tak to zase já budu procházet jak píča, ty vole, až... Ne, nebudu. Kde jsi? Jasné, nevidíte, on je zmrt! Chcipni, to prd zelepám! A kudy jsem? O, já jsem tu skočil dole. Dupr! No, jdeš dobře, takže klud. Do ty, jo, dobrý, jdu do ty díry. Musíš jít dole, jo, a to tam musíme zničit. To je to... Co zničit? Ty vole, to jak zničit?
Ty vole, co se tady ničí? Tady jsou nějaký sajrajky, no, ty vole, zase. Co ty zmrt? Tak ale kurva. Vidíš, že to tam shield generátor. Co to je, ty vole? Vidím, že to nezvládáš, jdem za tebou. Ty vole, co to má za bouchačku, ty vole? Tak ale kurva, chcípni! Tam za tebou. Já ho mám. Díky. Je za čeho za tebou? To není možný. Kde seš, ty? Tady je. Jdu za mnou a krej mě. Jo, mám tě. Musíš říct si dead. Plazma co? Takže pohoda, či jo? Plazma regulátor, cože? No, máme si čít plazma regulátory. Je to sr... To si nemůžu prdět, já to umíňám nic. To musíme zničit. Počkat. Aha, stroj... to je to kuroviny. Je to tri. Vole, to seru, vole, tady tou píčovinou, vole, to budu házet, ty vole. Dobrý, stačí, vole, jedna rána. Tady tou dobrou bouchačkou a je to. Tak, co dál? Další regulátor. Tam ještě hore jeden. Ty vole. Je tady. No, tam no. Kraj po něm. Ty seš. Ček, já se strám po něm. Dobrá. Dobré, fajn, máme to. No, ještě jeden. Další. Ještě další. Ještě jeden. Ještě druhej. A jsme polovici, to je super. Vole, a kam se dostane, nebo... No, a pak tomu nějaký boss, ne? Nebo ne? Nevím, asi to je pamětám. Do prdele. A v této misi tuším boss, šel si po bomba, by the way. Bo dobré? Počkej, tuším si šel dobré. Já nevím, ale asi spadnu. Dobrý, mám jo, to. Jo, šel si jinak, dobré. Ty vole, no tak. Ty sračko. Dobrý. Vole. Tak, cípni píčo, děkuju. Tak, kde má... Kde se tam dostanu? Nevím, ale děkujem, že si má nerevival. Co? Jsem nevadí. Nějak jako vůbec, já jsem hledal teďko cestu teď. Nevadí, pokračuj. Je důležitější, než mě revivnout. No tak já asi taky jako umřu. No vidím. Boj, já tam snad dobehnem za 300 rokov. Což by mohlo vyhovovat. Ty vole. Já jsem teďko fakt jako se soustředil na cestu, takže jsem nekoukal, co kde se děje. Jestli umíráš nebo neumíráš. Nevadí, kut. Hlavně je, že jsi tam došel. Jsem došel, ale... Že jsi pokračoval v této cestě. Ještě kousek na 19. Já hlavně nevím, kudy jdu. Jestli jdu správně nebo špatně. O, musíš jít na ten skok. Musíš jít na ten skok a něco skočit dole, ale chci to skočit na tyto skujoviny a preskočit se. Skvělý. Pochopil jsem to, až k tomu musíš. OK. Ty vole, se zase úplně jinde, ty vole. Ne, dá se tady... to tam otvorit. Ty vole, to je tak vymrdaný tohleto, ty vole, že... Hej, tohleto mi sere, ty vole, nejvíc. Tak... Hele, já tě možná najdu za 300 let, takže jestli vydržíš, tak... Já vydržím, já ho mám jako na polovici. Tak seš frajer. Ty vole, jsem zase úplně... Já jsem zase blbě, ne, ty vole? Je další mrtvý? Ty pičo, to mi poser! Jasně, že jdu úplně na druhou stranu, ty vole! Já se to dá otvorit, jinak. Tam, kde se respawneš. Že jsem se vrátil tam, kam jsem vůbec neměl. No ty si to prebylo celé, čo? No právě, úplně na druhou stranu jsem běžel. No, teď já už... se to dá otvorit, to v prčí z mě došlo na boje. Teď už se snad blížím. Někam. Ty vole, kudy teď do piči? Tam jsem tím spodním, ne? Teďko spodem jsme šli. Tady, nebo ne? Já se z toho poseru, vole.
Já těž. Nikdo tu není a zabili ho. Jo, tamhle. Ty vole, jak se dostanu zase na nějaký skok, ty vole. No, tady, kde to vybouchlo sem. Dobrý. Jež! Stup! Ne, ne. To si robíš prdel. Ty pič! Dupra! Nasa revive v něm. No tak. No tak! Jdu tam! Ještě chvíli! Vydrž! Kde seš? Vydrž ještě! Vole. Do pí! Okay. To vole jak s těmou. Jasně. Dobré, zabij to tam hlavně. Ty tam vole, doběhnem. To mi poser! Kde je? Kde je? Tam dva, zvládni to, prosím. Já nemu... Vole, ne, já zase nechci bloudit, kurva! Ty vole, je ten nahitovaný. No není právě. Není? Ten jako má úplně rybarku. Plno. Já jsem právě taky myslel. Já jsem, nebo možná, že jsem ho zabil. Dělej helikoptéra. Ty vole, kde se zase objevím do píči? Jinak to jsi tu věž už, ne? No, jako měl bych vědět, no. Já jsem tam už skoro. Že poho? Ty vole. Na boje mám, super, konečně posrát. Já jsem to asi na druhou stranu. Počkat, tady. On se sekol do zemi. Level up, no, super. Nice. A co teď? Projdu tudy, nebo neprojdu tudy? Mal bych mohl, ne? Mal by si. Pojď. Pomakej. Ale já jsem tu všetkých vyzabíjal, takže... Vole, jsem skočil moc vr... To pr... Ty vole, ne! Hej, to mi poser, ty vole, tam je jediná, vole, díra. To píči. A já do ní... Ty vole! Dobré, jediné, čo už je, že to má zničit, že si je tu mrtvý. Tak já zkusím aspoň. Tady je počuk zas, no, Gary, ty vole, dík, klamerometem, ty vole, doxik tu, jak se mi to líbí, jo, fakt, jako užívám si to. Píču si! Chci, no, mrtko jedna, vole. Učené. Já jdu tamhle, kam to prdele, vole, já nevím, vole. Teraz kde? Hovno, vole. Snad mě to vyhodí až tam nahoru. Kam potřebuju, tamhle potřebuju, dobrý. No tak ale... Jo, jo, jsem za tebou. Jsem za tebou. Dobrá. Já musím sem teď. Jsme se spolu. Otevři se, ty vole. Čekaj na mě. Pojď. Ty vole. Počkej, my to tam máme zmačknout. Co máme? Nemáme, tady musíš zas do tý, ne? Ne, ne, počkej. Ty tam zostaň, já to zmačkním. Dobré. Nevíte, ale po... Ty jsi zničil ty tři... Další. No, pojď sem, musíš sem jíst. No to já se snažím, ale to nechci otevřít dveře. Počkej, já ti to otvorím. No a teď... Otvor se! Mám? Ne? No ty, jo, tady. Jdem pět dva, aby jsme to mohli zmáčknout. Tak. Ty vole. Dopi! Těma to dal do vojnu. Skvělý, vole. Ty seš kokot, ty vole. Ty vole, po třetí, ty vole, jdu do vesmíru, vole. Skvělý, jako, fakt si užívám ten vesmír, ty vole. Piči, ty vole, to není možný. Tak já si dám aspoň ten bodík, vole, vůbec nevím, kam bych si ho měl dát. Teď. Teda si ho kámo nedávaj, já jsem tu už pri teleportácii. OK, tak nic. Tak teraz teleportujem a můžeš dát ten bodík. To už je konec týhle tý mise. Doufám. Co jsem já za cukor? No to musím predat, sorry. V pohodě. Chceš katry? Co bys prodal, to je taká dobrá zbraň. Já jdu. Já jsem sekat dva, ale to je jedno. Tady vole. Já to mám prachy. Level, už prodal. Jasně. Nevadí. Jsi si nějak koupil nějaké zbraně?
Já nevím. Duprd! Já jsem možná se měl koukat na cestu, ty vole. To píč. Tu prdele. Jdi do hajzlu. Ty už... Ne, nestřílej, nestřílej po týtu retě! Dobrý, mrdám, jdeme dál. Co zvá to? Naštěstí jo. Ale fix nebo něco takovýho. Ale open door. A to bol. Du prd! To je super, to je fakt jako super. Shit, ty vole, tak to je skvělý. Čau kámo, nechceš na to chcípnout? Tyhle, tak tohle nepůjde. On nechce chcípnout. No, no. To asi nedáme, ty vole. Vybadí. No tak. Ty vole, ještě tak... Nezáme, chcípni. Dvě, tři, ty vole, střely a blbě, ty vole. A maličko života, pod polovicu. Jo, my jsme se revali naraz. Jsi šel zpět. Mám zase 6000 penězí a potom se mám v konci zpítat, koliko bude mať. Ale, jak se říká... Ty vole, jak to že... Ty vole, to jděte do prdele, vole. Tady nikdo není, ty vole! Já než všichni jdou do... Aha! Jsem pro tebe, jsem pro tebe, jsem pro tebe. Díky. Máš začal, doufám, že mě nezabijou popri tom. Dobrý, parád. Super, super. Asi. Vole. Čau, kámo. To snad ne. Vadí ho tam. Hey, I'm not dead. How about that? A ty jsi tu. Yeah, it's got ya. Yeah. Ty vole, tohle prostě. Ty smrt. Ty vole, to není možný, já jsem živej 3 vteřiny, ty vole. Dobré, poho. Jsem tu vždycky já, který tě revivne. Ty? Počkej, jemu se doplnil životy? Jo, vypadá to. This is irritating. Ne! Pojď, pojď po něm, pojď po něm! Můžem. Ty vole, to ne! Jsem živý 3 sekundy. Dobrý, kde seš, kde seš, kde seš? Já jsem chcípol za 3 sekundy. Aha, tak nic, no tak já jdu asi zkusit. Pokračuj. Tady to není dobrý. Nepokračuj. To půjček to... Máš, že aspoň level 20 budeme mít na konci tohto. I locked the place before Dahl took over. Go ahead and power up that fast travel and I'll let you in. Ne, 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 do prdele. Ale ještě tak asi... Fast travel's up. Come on in, Jack. Righto, on my way. Takhle dělej. Otvírej, ty vole. Musím tam být děláčo. Follow me, we got a world to save. Ne, tady ten... Máme rychle cestování. Máme na toho. Find fix co? O, super. Doufám, že to už je konec, lopu. Taky doufám. Jako toto, hráme to koliko? 50 minut možno? No, bude to hodinka. Hodinu. Bude to hodina, no. Čekám, že by to mohlo skončit. Je to hodina, no. To nevyzerá moc na 20 minutovou úlohu do Riti. Zarpedon je jinak boss fight budoucí úloha. Tak na to nepůjdeme. Tak na to nepůjdeme určitě. Yes! You gotta get down to the lake. Cool, dobrý. Super. Good luck. No, ještě achievement. Kapitola 10, predposledná. Vypadá to, že jo? Ráda, super. Dobrý, to je fajn. Takže konec.